Ten, kdo si stěžuje, je loser. Tečka. Jeden den si prostě na nic nesmíte stěžovat. Začnete být totiž kreativní a když budete kreativní, tak dojde k velmi důležitému efektu. A to řešení najdete. Nebo minimálně se mu hodně přiblížíte. A to vám dodá sebevědomí. Takže se budete cítit mnohem lépe, jistěji a budete cítit, že dokážete vyřešit možná i docela složité situace a možná ty problémy, o kterých jste si mysleli, že jsou problémy, zase tak velké problémy nakonec nejsou.